První mistrovské utkání sezony odehrál a tým FC v Setín na šumperském trávníku v neděli 9. srpna. První poločas příliš aktivní podívanou nenabízel. V Setin zakotvil před vlastní brankou a dlouho se čekalo vůbec na jakýkoliv náznak nějaké šance. Naopak o ostré souboje nebyla nouze. V sedmé minutě zamířil do Vápna domácích ojediněný centr. Surovec ale zády k brance neměl šanci svou hlavičkou nějak vážněji zahrozit. První okénko v domácí defenzivě pak našel v 16. minutě Matúš. Forward Valachu se dostal ke střele, ale v dobré pozici minul. Vstup do druhého poločasu se podařil lépe Šumperku. Už v úvodu si soupeř v souboji s stranem pomohl hraním rukou a k přímému kopu se postavil linet. Eliáš jeho pokus vyrazil na roh. V 55. minutě se pak zrodily největší šance zápasu. Přetažený centr na zadní tyč přetavil v nepříjemnou ránu lidiák. Jeho pokus však Eliáš vyrazil. Kobrovské smůle domácím pak z bleskové dorážky trefil kocman tyč. Další momenty už golové okamžiky nenabídly a tak se oba týmy rozešly smírně 0-0.